Cílem tohoto videa je připomenout některé základní pojmy a koncepce, se kterými jste se seznámili v kurzu úvodu do statistiky a které vám budou užitečné i v následujícím datově analytickém kurzu. Začneme tím, že si připomeneme něco o proměnných a datech, to znamená údajích, kdy jsme zaznamenali několik proměnných pro určitou skupinu jednotek. Začněme s klasickou typologií proměnných, která provází v podstatě celou statistiku a analýzu dat. A to je slavná typologie proměnných na nominální, ordinální a kardinální. Tato typologie pochází od Stevensa, byla prvně publikovaná v roce 1950. Připomeňme ty klíčové vlastnosti, které ty jednotlivé typy proměnných oddělují. Nominální proměna je typicky vyjádřitelná skrz nějaké slovní označení, to znamená jednotlivé hodnoty, kterých nabývá nějaký ten fenomén, chcete-li znak, který se snažíme zachytit, tak můžeme zachytit slovně a jediné, co dokážeme říct, že jsou dvě hodnoty jiné, anebo že se neliší, to znamená, že jsou stejné. Nedokážeme nějak ty hodnoty řadit, nedokážeme je ani mezi sebou odečítat, sčítat či jiné podobné operace provádět. Druhým typem proměnných jsou proměnné ordinální, typicky jsou také slovně vyjádřené, ale ta slovní vyjádření umožňují z hlediska logiky toho fenoménu, který se snažíme zachytit, navíc seřadit od nejmenší po největší. To znamená, ordinální proměna má jednak tu vlastnost jako nominální, umožňuje říct, že dvě hodnoty jsou stejné nebo ne, a navíc umožňuje hodnoty seřadit. Posledním typem proměnných pak jsou proměnné kardinální, které jednak disponují vlastnostmi ordinálních proměnných či nominálních proměnných, ale navíc dokážu při nejmenším učit rozdíl mezi dvěmi hodnotami a pokud dokážu učit rozdíl, pak z matematiky vyplývá, že také dokážu sčítat. Dodávám, že kardinální proměnné jsou většinou na rozdíl od ordinálních a nominálních vyjádřeny číslem a to číslo má samo o sobě opravdu význam čísla, to znamená, s tím číslem můžu provádět to, na co jsem z čísla zvyklý. Drobná poznámka ještě k typologii proměnných. Kromě proměnných se můžeme setkat také s takzvanými konstantami. To je případ, kdy ten fenomén, který měříme, má pro všechny jednotky, které máme v našem výzkumném souboru, stejnou hodnotu. Dodejme, že konstanta je z pohledu statistického zpracování nezajímavá, takže zajímavé to začíná být až tehdy, když máme v našich datech alespoň jednu proměnu. Pojďme teď typologii proměnných uplatnit na to, jak s nimi můžeme operovat ve statistice a pojďme si vysvětlit tu základní logiku, že pro nominální proměnné těch operací máme vlastně poměrně málo a pro kardinální naopak poměrně hodně. Začněme s nominální proměnou a jako příklad si můžeme dát třeba studijní obor. Dejme tomu, že se ptáme vysokoškoláku, jaký studijní obor. Když budeme chtít vyjádřit typickou, chcete-li střední hodnotu, pak pro nominální proměnné využijeme modus. To znamená, určíme tu nejčastější hodnotu v souboru. V případě ordinální proměnné, připomínám, má i vlastnost nominality, to znamená umožňuje odlišit dvě hodnoty, můžeme samozřejmě také modus použít, ale daleko nejtypičtější hodnotou z popisné statistiky pro ordinální proměnné je medián. Ten je možné spočítat tak, že hodnoty seřadíme od nejmenší po největší a uprostřed najdeme medián. Aby jsme si uvedli praktický příklad, dejme tomu, že se budeme ptát na to, zda lidé souhlasí s tím, aby byly například používány povinně roušky ve veřejné dopravě a stupnice odpovědí bude rozhodně souhlas až rozhodně nesouhlas, 4 body 1 až 4. Když zjistíme například výsledky, že rozhodně souhlasilo 40% a spíše souhlasilo 20%, a těch zbylých 40% bylo rovnoměrně rozděleno mezi spíše a rozhodně nesouhlas. Budeme vyhledat modus, tak to bude ta nejčastější odpověď, to znamená rozhodně souhlasí, těch bylo 40%. Budeme vyhledat medián, seřadíme ty odpovědi pomyslně od těch jedniček až po ty čtyřky, no a 50% respondenta najdeme určitě v té kategorii číslo 2, protože rozhodně souhlasilo 40 a spíš souhlasilo 20%. A to znamená, že budeme moct říct, že polovina našeho souboru souhlasila, anebo případně byla ještě příznivěji nakloněna užívání roušek ve veřejné dopravě. Takže to je ta hodnota mediánu a jeho jedna možná interpretace. Druhá interpretace by byla možná, že polovina lidí souhlasila a uvedlo méně příznivou odpověď směrem k tomu stupni rozhodně nesouhlasí.
Pojďme k poslednímu typu kardinálních proměnných. Jako příklad si vezmeme například příjem jedince měřený v korunách. Můžeme samozřejmě použít, protože kardinální proměna má i ordinální vlastnosti, počítání mediánu, ostatně vřele to doporučuju, ale klasickou charakteristikou pro kardinální proměnné, která slouží pro popis typické střední hodnoty, je průměr, zejména tedy aritmetický průměr, založený na sečtení všech hodnot a podělení jejich počtem. Dodejme, že pro kardinální proměnné je nevhodné používat modus, protože se může stát, například u těch příjmů, kterých jsme hovořili, že v tom našem souboru bude každá jednotka mít jiný příjem a díky tomu vlastně modem budou buď všechny hodnoty, nebo žádná, to záleží na tom, jak se na to podíváme. Existuje samozřejmě určitá alternativní možnost, jak modus využít pro kardinální proměnné, a to tak, že bychom například ty příjmy rozdělili do jednotlivých kategorií, byly by třeba příjmy do 10 tisíc, 10 až 15 tisíc, 15 tisíc až 20 tisíc, a potom bychom hledali, která ta kategorie je v našich datech nejčastěji zastoupena. Musíme si ale uvědomit, že tou operací změnou té původní kardinální proměnné do těch kategorií už jsme z původní kardinální proměnné udělali ordinální proměnou a nehledáme modus té původní proměnné, ale hledáme modus této ordinální proměnné, neboli hledáme v podstatě modální kategorii. Pojďme krátce ještě k tomu, jak vypadají data, typická data v sociálně vědních šetřeních. Tak klasicky zaznamenáváme do něčeho, čemu říkáme datová matice nebo matice dat, což je typicky tvar, který má řádky a sloupce, většinou mívá obdélníkový charakter. A běžná podoba bývá taková, že právě do sloupců vypisujeme ty jednotlivé proměnné, to znamená ty naše popisné, ty naše charakteristiky, které měříme. Do řádků pak vypisujeme, obecně tomu ve statice říkáme případy, ve výzkumu zpravidla výzkumné jednotky. Nejtypičtěji to bývají zejména jednotliví lidé v sociálně vědním výzkumu, to znamená jednotliví respondenti. Ta datová matice může a typicky v sociálně vědním výzkumu vznikne zpravidla na základě nějakého dotazníku, který je pro všechny stejný, ale zdrojem pro vznik datové matice mohou být i takové artefakty, jako jsou například texty, obrázky a tak dále. To znamená, nejen z dotazníků může vzniknout datová matice, která pak slouží ke statistickému zpracování. Pojďme dokončit diskuzi o základních možnostech popisné statistiky pro ty jednotlivé typy proměnných. Začněme s těmi v uvozovkách z pohledu statistiky nejlepšími s kardinálními proměnnými a řekněme si, že kromě průměru nebo i mediánu, který teda nějak vyjadřuje střední typickou hodnotu, se často ptáme na otázku, jak moc se ty jednotlivé hodnoty mezi sebou liší. Typicky používáme zejména rozptyl. Připomeňme, že je to součet rozdílů jednotlivých hodnot od průměru umocněný na druhou. Ty nasčítáme přes všechny jednotky, tyhle ty rozdíly umocněné na druhou a posléze podělíme počtem pozorování. Výhodou rozptylu je, že samozřejmě nějakým způsobem vyjadřuje tu variabilitu, typicky na stupnici 0 až nekonečno. Nevýhodou ale je, že z původních jednotek, například pokud příjmy byly v korunách, přejde rozptyl do jednotek, které jsou na druhou, to znamená do korun na druhou. To není příliš představitelná jednotka, proto místo rozptylu většinou používáme směrodatnou odchylku, která není nic jiného než odmocněnou z rozptylu a odstraňuje tu relativně slabou stránku rozptylu. Zcela jednoduchým ukazatelem, který ukazuje rozdíl mezi jednotlivými hodnotami, je tzv. Variační rozpětí, rozdíl mezi maximální a minimální hodnotou. Necností variačního rozpětí je samozřejmě to, že odvisí jenom od dvou hodnot, které navíc, buď v jednom nebo ve druhém případě, jak u maxima, tak minima, mohou být extrémní. Proto příliš se nedoporučuje variační rozpětí používat. Další otázku, kterou můžeme mít při základním popisu kardinálních proměnných, můžeme formulovat tak, že mě zajímá, jestli moje data jsou zhruba symetrická, to znamená je podobně malých a velkých hodnot a ideálně nejvíc hodnoty někde okolo průměru či mediánu, anebo jestli moje data jsou nějakým způsobem asymetrická, statisticky tomu říkáme sešikmená, a to tak, že třeba převažují menší anebo větší hodnoty. Vyjadřujeme to charakteristikou, kterou označujeme jako šikmost, anebo případně to dokážeme poznat i ze srovnání mediánu a průměru, ukážeme si to posléze na obrázcích. Pojďme k ordinálním proměnným. I tady si můžeme samozřejmě klást otázku, jak moc se jednotlivé hodnoty liší. Průměr použít nejspíš nemůžeme, protože sčítání hodnot pro ordinální proměnné není ze statistického pohledu smysluplné. Proto využíváme pro posouzení odlišností nejčastěji kvantily.
což jsou hodnoty, které oddělují určité procento nejmenších hodnot. Nejtypičtější bývají zejména takzvané kvartily. To jsou tři hodnoty, které rozdělují soubor, jak naznačujete název kvartily, na čtvrtiny. Počítáme jednak takzvaný dolní kvartil, ten odděluje 25% nejnižších hodnot od tří čtvrtin těch největších. Případně dalším kvantilem, respektive kvartilem, se kterým jsme se seznámili, je medián, v podstatě 50%, nebo mohli bychom říct poloviční střední kvartil, neužívá se toto označení, odděluje 50% menších a 50% větších hodnot, no a pak takzvaný horní kvartil, který odděluje tři čtvrtiny těch menších hodnot od čtvrtiny těch největších hodnot. Právě na základě spočtení horního a dolního kvartilu a jejich rozdílu je počítáno takzvané kvartilové rozpětí, které jedním číslem vyjadřuje rozptýlenost našich dat. Dodejme, že kvartilové rozpětí odstraňuje tu nevýhodu toho variačního rozpětí, není závislé na nějakých extrémních hodnotách, ať už na maximum, tak na minimum. Připomeňme, že to, co jsme si teď řekli, to znamená kvantily, kvartily či variační rozpětí a kvartilové rozpětí, jsou charakteristiky, které se dají použít jednak pro ordinální data, ale v duchu toho, o čem jsme hovořili už předtím, tak se dá použít všechno i pro kardinální data. Pozor, opačná implikace neplatí, to znamená, ne vše, co se používá pro kardinální, se dá použít i pro ordinální. Připomeňme zároveň, že existují speciální ukazatele, kterým říkáme ordinální rozptyl. Jeden z takových vzorečků a jeho aplikaci můžete nalézt v naší učebnici, proto na ní odkazuji. U nominálních proměnných je situace možná nejkomplikovanější. Průměr použít nejde, medián použít nejde, charakteristickou hodnotu vyjadřuje modem. A pro posouzení variability rozhodně nemáme spousty ukazatelů. Typicky proto, aby jsme poznali, jestli naše proměna se málo mezi jednotlivými jednotkami liší, anebo je naopak velice heterogenní, tak nejspíš budeme používat nástroje ve formě četnostní tabulky, anebo případně grafu, typicky ve formě koláčového či sloupcového grafu. Dodejme, že existují ukazatele nominálního rozptylu, opětovně vzorcuje vícero, a jeden z nich, včetně aplikace, můžete opět nalézt naší učebnici, ale jsou poměrně neobvyklé. Poslední z základního popisu dat, čemu budeme krátce věnovat pozornost, je šikmost. Připomeňme charakteristika, kterou má smysl stanovovat u kardinálních proměnných, protože její výpočet, podobně jako u rozptylu, je založen na odchylkách od průměru. Rozptyl byl založen na odchylkách od průměru na druhou, šikmost je založená na rozdílech mezi průměrem a jednotlivými jednotkami na třetí. Máme tu tři obrázky a zkusme je schematicky popsat, jak charakteristikou šikmosti, to je ta gamma 1, která tady na nás všude barevně svítí, tak případně skrz rozdíl mezi hodnotou mediánu a průměru. Začněme tím středovým obrázkem, který je takovým ideálem toho, co bychom asi v datové analýze chtěli získávat. A to jsou data, kterým odpovídá ta černá křivka, což je tvar toho rozdělení. Vidíte, že to je takový ten charakteristický zvoneček, to znamená, je stejně hodnot pod průměrem, nad průměrem, nejvíc hodnot je někde v tom středu, okolo průměru. A když bychom spočítali charakteristiku šikmosti, tak tady žádnou šikmost nenajdeme, neboli šikmost je nulová. Z hlediska popisných charakteristik bude platit, že průměr i medián budou tady uprostřed, to znamená, pokud medián je v zásadě stejný jako průměr, pak moje data nejsou sešikmená, jsou symetrická. Pojďme teď k levému příkladu, který je označen jako A, je vyveden modrou barvou. Vidíte, že ta křivka nejdřív poměrně strmě narůstá, je poměrně hodně jednotek, které mají malou hodnotu toho ukazatele, a pak poměrně pozvolna daleko klesá, to znamená, jsou tady jednotky s poměrně velkou hodnotou toho ukazatele, který měříme. Z hlediska vyjádření ukazatele šikmosti je šikmost pro tato data kladná, hovoříme tedy někdy o kladném sešikmení. Když bychom se snažili nalézt průměr a medián, tak průměr předpokládám, že bude někde tady, u nějakých vyšších hodnot, medián bude výrazně níž. Takže pro kladně sešikmená data, ta data, která mají ten kopeček nalevo, platí, že průměr je nad mediánem. Typicky například toto rozdělení s tou kladnou šikmostí budou mít data o příjmech jedinců, proto kdybychom nahlédli třeba údaj o příjmu v České republice a zjišťovali, kolik procent lidí má údaj o příjmu
takový, jako je průměr, anebo větší, tak bychom zjistili, že to je zhruba jenom 1/3. Zbylé 2/3 budou brát příjem podprůměrný. Podívejme se na analogickou situaci za C, která je vyvedena ve fialové barvě. Vidíte, že sešikmení je analogicky záporné. A když se podíváme na ten obrázek, tak nejdřív poměrně pozvolna roste ta křivka charakterizující to rozdělení, pak má tady ten velký kopec vpravo a pak už žádné hodnoty v podstatě nejsou. Pokud bychom zase zkoušeli vykreslit průměr a medián do této křivky, tak průměr by byl poměrně nízko a medián poměrně vysoko. Neboli, když bude průměr pod mediánem, je moje rozdělení mých dat záporné a tvar toho rozdělení odpovídá zhruba této křivce. Zapamatujte si, že podívat se na průměr a medián pro kardinální proměnu a porovnat je, má i ten význam, že dokážu odhadnout, jakou šikmost, jaké se šikmení mají moje data. Můžeme ještě krátce si něco říct o tabulce četností, kterou používáme zejména pro nominální a ordinální data. Začněme s nominální proměnou. Tady konkrétně máme četnostní tabulku pro proměnou pohlaví, která pochází ze šetření o dopadu COVIDu na vysokoškoláky na jaře tohoto roku. A když se podíváme, máme tady dva sloupce. Absolutní četnosti neboli počty a relativní četnosti neboli procenta. A ta tabulka mi poměrně jasně sděluje, kolik jsme měli mužů a žen v tom našem souboru, případně těch, co nechtěli se přiřadit ani k jedné kategorii, ať už v absolutní podobě, v absolutních počtech, tak procentech. Když budeme chtít hledat modus, tak buď ve sloupci četností, to znamená v tomto sloupci, nebo ve sloupci relativních četností, to znamená vedle, najdeme hodnotu, která je největší. Modem tedy v našich datech je žena, neboli žen bylo v našem souboru nejvíce. No a jak moc se hodnoty liší, vidíme, zhruba lehce nad čtvrtinu bylo mužů a necelé 3/4 bylo žen, to znamená, ty naše data byly poměrně variabilní. Pojďme ještě k proměně, která je ordinálního typu. Tady ta četnostní tabulka může mít navíc ještě jeden sloupec, a to jsou takzvané kumulativní relativní četnosti. Vzniká tak, že postupně nasčítáváme ke relativní četnosti, které jsou předchozím sloupci. Ty kumulativní relativní četnosti můžeme využít k tomu, že stanovíme medián. Stanovíme ho tak, že postupně půjdeme tím sloupcem těch kumulativních relativních četností tak daleko, dokud poprvé dosáhneme či přesáhneme 50% hranici. To se děje ve druhém sloupci, neboli v našem souboru, je kategorie souhlasí, mediánová kategorie. Polovina lidí souhlasila, případně uvedla příznivější názor, rozhodně souhlasila, polovina lidí naopak souhlasila a uvedla méně příznivý názor. Otázka opětovně pochází z covidové šetření na vysokoškolácích ohledně toho, jestli měli dostatek financí během covidu. No a poslední, několik poznámek budem věnovat grafům ve statistice a grafické prezentaci dat. Pro nominální proměnné jsou, jak už jsme si řekli, vhodné zejména koláčové grafy a sloupcové grafy. Tady máte ukázku koláče. Pro koláč platí, že by neměl mít víc než řádově 5 až 6 výsečí, protože pak je nepřehledný. Analogické varování platí i pro sloupce. Vidíte, že tady máme nějaké fiktivní tržní podíly 3 operátorů, ať už tedy vyjádřené těmi výsečemi nebo sloupci. Když přejdeme k proměnným kardinálním, tak analogií v uvozovkách sloupcového grafu, ale je to graf jiný, pro kardinální proměnu je zvaný histogram, to jsou ty sloupečky, které jsou tady. Dodejme, že ty sloupečky ale nevyjadřují jednotlivé kategorie, ale typicky nějaké intervaly. No a tady do toho histogramu je ještě vetknutá křivka, která ukazuje to proložení a tady je poměrně jasné, že ta naše data mají teda tu pozitivní šikmost, ať už z těch sloupečků, tak z té proložené modré křivky. Pozor, nepleťte si opravdu sloupcový graf, slouží pro proměnné toho nominálního typu a histogram, tam jsou zobrazeny na ose X intervaly a slouží pro kardinální data. Pro kardinální a ordinální data ve statistice nejčastěji používáme krabičkový graf neboli boxplot. Základem je krabička, dole, to dolní dno té krabice je dolní kvartil, to, co odděluje těch 25% nejmenší hodnot. Nahoře v fuzovkách výko té krabice je horní kvartil, který odděluje 25% největší hodnot. Někde uvnitř té krabičky je medián a podle toho, jestli je na středu nebo není na středu, hned poznáme, jestli naše data jsou sešikmená nebo nejsou. Připomeňme, že rozdíl mezi horním a dolním kvartilem je mezikvartilové rozpětí a to mezikvartilové rozpětí se pro ten krabičkový graf používá i dále, protože jsou tady takzvané fousy. Ty jsou 1,5 násobkem toho mezikvartilového rozpětí standardně a hodnoty, které jsou nad těmi fousy, bývá zvykem označovat jako odlehlé.
Hodnoty, které jsou ještě potom dál, to znamená víc než plus minus 3 fousy od té krabičky, pak označujeme jako extrémní nebo extrémní odlehlé hodnoty. Zkusme si ten graf ukázat na praktickém příkladu společně s histogramem. Mějme nějaká data z přijímacích testů, jinak tyto grafy jsou převzaty z naší učebnice. A můžeme tady nahlédnout na tu krabičku, to znamená, že vidíme, že ta polovina nejtypičtějších respondentů se nachází někde okolo zhruba 135 až 145 bodů, když tady budeme odečítat na ose. Zároveň vidíme, že ta krabička není úplně symetrická, to znamená, že naše rozdělení je asi sešikmené, můžeme si to na histogramu potvrdit, že skutečně ten kopec je spíš napravo, tak jako ten medián je spíš k tomu hornímu kraji té krabičky. No a pak tady vidíme některé ty odlehlé hodnoty a dokonce i některé ty extrémní hodnoty. Mohli bychom si například u těch extrémních hodnot klást otázku, to jsou tito respondenti na tom histogramu zcela vpravo, jestli to nebyli lidé, kteří u přijímacích zkoušek podváděli. Poslední poznámka je taková sumarizace a případně rozšíření informací o grafech. Říkali jsme, že koláč, případně sloupec, sloupce se dají otočit, pak máme pásový graf, se typicky hodí pro zobrazení nominálních ordinálních proměnných rozložení jejich kategorií. V případě pásového sloupcového grafu se pak může hodit i pro porovnání skupin, to znamená, můžeme mít tam ty různé barvy pro různé skupiny, anebo případně pro porovnání rozložení u víc proměnných. Relativně méně častým grafem, ale občas také používaným je čárový graf. Někdy bývá zvykem ho používat také pro podíl jedné proměnné, ale není to příliš šťastné. Daleko nejlepší použití je pro vývoj v čase. Například v dnešní době zaznamenáváte určitě využití čárového grafu pro ukázky toho, jak se vyvíjí počty nakažených, počty nemocných a tak dále. V fozovkách výletem do vyššího statistického světa je ten poslední typ grafu, bodový, který používáme, když máme dvě kardinální proměnné a budeme hledat mezi nimi souvislosti. O tom budeme posléze detailně hovořit, až si budeme vyprávět o korelacích a regresi. A to je pro ten první úvod všechno. Další video, které naváže, ještě připomene logiku zobecňování a ukáže, jak typologie proměnných, to je nominální, ordinální a kardinální proměnné, souvisí se statistickým zpracováním v těch operacích, kterým říkáme statistické.